kteří do smrti. Já bych tady nechtěl zůstat. Přátelé, a teď jsou všechny dobré lidi, kteří budou pštít CD, život to žádá, Jinka to má, mám z toho radost, že mi pozval. Necítím se zbytečný. Je, yeah, tak Kristýnka přišla, ty bys kudel s tebou, ne, to mi udělá radost. To je jiné hůzka někde. Někde. Tak, to mě udělá radost. Rozsvítíte sál. Super. A tato jste největší. Tak. Na půjdečku také dříž, jestli jste volali. A uděláme, běžte zůstali, když se otočíme teda zády, aby jsme vás na všechny měli. A je. To vždycky jsi dělali na koncertě ty, ne? Mí 21. Marek ztracený zde. To nebude ve fotce vidět, ty. A on to tam daný natáčí. Tam je stop. Ráda, že jsem to jednou zvládla, nevypadla bych odkrytě. Zuzka neskou. Kdyby ti došlo šampanské, mám tady jednu ještě. Já to mám ještě, když tak chtěli. Já mám operaci všechny základy. Ale nic. Syna mají vůbec to. Dělej to ne? Nepojím to cerečku. Prostě není to. Já jsem v Praze.
dědeček a on říká, hele, půjď, pojďte. Mamičku Lily a Emičku a ona mi říká, dědečku, zahraj mi Boogie Boogie. Musím si sundat. Ponožky, gitar, Boogie Boogie, Boogie Boogie, Boogie Boogie. A žena má kolik je dělat, já mám 83. Jeho práci okřtí a uvětší do života dělá lidem radost. Protože kde jsou písně, kde láska, vlídnost, tam se nestříjí. Chtěl bych stát na pobřeží a dýchat mě dálek. Dopis bych napsal zbavený šarmátek a válek. Dopisku bych napsal do tisu vril. Dovolte mi lidé na maninách, abych vás pozdravil. Dámy a pánové, zůstává tady pro nás ještě chvilku Suzanka Uvilková.